života. Milé žáby, pulci, kapsy, líni, ryby a pariby, štiky a paštiky. Milé vodoměrky, škeble, vášky, vodní plži a jiná vodní havěti. Dnešní krásný mokrý den, kdy nehrozí, že nám vyschnou soši, šosy, jsme se sešli, abychom slyšeli veliké a právoplatné žbluňk Michala a Šupiňky Jitky z Dalešické přehrady. Tady nebude platné žbluňk, dokud to neuslyším jako opravdu. Děcka, umíme říct všichni žbluňk? Žbluňk! Náraz! Žbluňk! Přidejme se ostatní! Žbluňk! Tak by to mělo vypadat. Dobrý, jdeme dál. Udatný Michal si krásnou Jitku vysvobodil ze zakletí. O mokření nečeká jen tulení ve smrdutém bahně a radostné čvakty v rákosí. Občas přijdou i brgeké chvíle, ve kterých však budou sobě oporou. Jak řekl slavný vodník Česílko, buďte sobě puškvorcem, buďte sebou zasou, proplujte životem, jak tou vodní masou. Výborně, ty seš nadaný, Michale, ty seš nadaný. To vodní Česílko teda, ne? To bude drahý. Držme jim čvakty všechny blány, ať neskazí jim povodeň či sucho jejich plány. Přistupme tedy ke slavnostnímu mokření. Vodničku prosím. Vodníci byli seznámeni se stavem žábel i plovacích blán. Souhlasí s tím, že odteď budou mít všechny hrníčky i dusičky společné. A teď tedy k mokření, ano. Děti, uděláme, musíme donést vodu, pojďte do řady, doneseme vodu. Bělí si, pravou. No jo, to je podle počasí. Já doufám, že je počasí. Maminko, to leží zpráva z telefonu. Prosím, zaskrým se. Protože druhá skupina je na velká. No, to je zjistit na kvíli zpráva. Můžeme mokřit. Přistupte k mokření. Pokyň. A myslím, že ano. Prosím, mokřete. Ty seš ta slavná, můžeš je polít, oni to mají rádi. No neboj, dobře ještě trochu. Jo! To bylo poručení. Hezky. A nyní prosím, jejich slavnostní žbluňk. Moment, až řeknu, si zkusíme, jen tam, všichni sem, a kdo se neutopil, vrátit s sebou.
Můžete si sednout zase. Tak. Virbel. Dětka. Tam si stihneme a virbel. Jo, můžete si asi. Ty si taky se. No, konečně. Moc si to má holka. Vodu si necháme tady. Přátelé, klepeme, kdo může klepe, kdo nemůže pleská. A jak jo. Se jo. Ještě víc. Ještě. A pak řekneme. Bluň, bluň, bluň. A jestli se podaří. A Michal se zvedne a podaří se to odklít, tak už bývá jenom polibek. Tak zkusíme. Hirbel. Potle. A tebe poprvé. Bluň. Bluň. Michale, je to má. Tak sluň! Jo! Pana nevěsta. Ještě jednu pustu, ještě jednu. Ano, do kamery. To stačí, dost. Jste to nepřehnali. Prohlašuju vás za vodníka a vodnici. Tak, děti, já moc děkuju. První by fotografovat, všichni, jak jsme jedna rodina velká. Bojte, dopředu, všichni, dopředu, všichni, to je důležitý.